Čus, vítám tě u nového videa. Dneska to bude trošičku z jiného soudku, protože v rámci naší série z Mercedes-Benz jsme si připravili full elektroauto. Je to nové EQSO, vidíte ho za mnou. A já už pár dní v ním jezdím. Vím, že to je elektroauto. Vím, že budete říkat spousta lidí, že je to elektro. Ale musím vám říct, že to má svoje kouzlo. Samozřejmě nabušený motor s turbama, nebudeme se bavit. To bude vždycky číslo jedna. To, kolik to má funkcí a věcí, je úplně skvělé. Samozřejmě to nezáleží na tom, jestli to je elektro nebo není, ale strašně se mi líbí ten posun těch technologií, které se staly právě v tomhle EQSu. Teďka do něho nasednem, budeme si dát krátkou projížďku. Auto začneme pořádně točit až v noci, protože v noci to má skvělý vibe. Mně se strašně líbí jedna věc, a to je ta, že když se k autu přiblížíte, tak vám vyjedou kliky. Udělá to ten sound, který mi tam už nastavili, to je právě jedna z feature, které jsem si tam nastavil. Slyšíš to? Přijeli jsme na garáž, dali jsme to tady do zásuvky. Šel jsem na kancel a prostě se nabíjelo auto. Přijde mi to jako halus. Já vím, že prostě je to něco jiného. Nejsem toho příznivcem, jakože bych to potřeboval nutně, ale zvyknul bych si asi na daily a na tady to využívání, protože má to nějaký způsob své kouzlo, ale nedokážu posoudit. Vím, že jsme s Honzou probírali v minulém videu s elektroautama jakoby funkčnost, dojezdy a tady ty věci, ale chtěl bych s tím žít třeba 4 měsíce, no aspoň měsíc, abych fakt poznal, jestli to je ekonomičtější a jestli mě to neomezuje, protože já si pořád myslím, že nějakým způsobem to toho člověka bude omezovat, když pojedu prostě do Prahy nebo někam, ale říkám, nejsem elektrofanatik a elektročlověk, který má auto a nedokáže to posoudit objektivně. Jako si myslím, že spousta z nás, protože nemá s elektroautem tolik zkušeností. Ty kliky samozřejmě celé svítí. A to, kolik je místa v tom autě, se ani nebudeme bavit. EQSu, podle mě, si můžete rozložit postel, postavit kuchyň, záchod a můžete v tom normálně kempovat, protože je to obrovské. To si všechno ukážem. Takže nastartujem. Slyšel jsi to? Je to halus. Jakože já se rozplývám, nerozplývám se nad tím motorem, ale rozplývám se nad tím, co to umí. A fakt večer se to ukážem a nebudete chtít vystoupit stejně jako já, protože mě to mega baví. A samozřejmě to i jede, protože je to elektro, má to skvělý krut a na to, jak je to velké, tak to fakt jede. Musím říct, že Mercedes se posunul ve zpracování interiéru zase o 5 levelů úplně někam jinam a tady je to fakt znát. Já vám to všechno ukážu v noci, protože to získá to svoje kouzlo. Ale já už jsem se tady stihl trošku zabydlet. Jsou tady mohutné kastlíky, já už tady mám trošku svoje věci. Tady je nabíječka, do které se trošku hůř dostává teda. Samozřejmě celolesklý černý kastlík, což samozřejmě není úplně praktické, všichni to víme, ale dá se to polepit nějakou PPF-kou. Kámo, dívej. Halo! Kam jak je to hluboké? Tam reálně stačím skoro celou ruku. To je masakr. A tady ten kastlík obrovský, taky tady dole. To je úplně skvěle. Masakr vychytávka. A mám to i na Skyline, takže jako není to žádná brutálně novinka. Ale má to zadní natáčecí napravu. A otočíte se fakt úplně na fleku. Když jsme přišli k autu a už to začalo tak vrnět, tak to automaticky nahodilo vyhřívání sedaček a vyhřívání volantu podle venkovní teploty. To jsem chtěl ukázat, proto jedu tudy. Jedem fakt po nerovné cestě. Máme tam sport teďka, takže je to tuhší ten podvozek. A když tráme na komfort, to úplně kámo kopíruje. Je to vzduch. To je husté, že? Mm-hmm. Jak to úplně kopíruje prostě všechny ty nerovnosti. To mě jakože v tom brutálně baví. A další věc, co ti musím ukázat, tak přesně tady. A pojď se na to naskenovalo člověka, kamo, který jde vedle nás a dokonce ho to ukazuje, že je zadem. Když se otočí, tak on se otočí. No, když se otočí na bok, tak ten panáček se otočí na bok. Už zmizel, protože jsme ho objeli, no. Ukazuje to odbočky, ukazuje to prostě chodce, ukazuje to motorky, ukazuje to auta. Je to mega vychytané. Jsou tu samozřejmě padla, které jsou vám v elektroautě k ničemu. Vepředu máme head-up display, který vám všechno promítá. A samozřejmě ty padla jsou na nastavení rekuperace, to znamená,
pokud já chci dát silnější rekuperaci, tak dám minus. Mám teďka silnou rekuperaci, ale cítíš, že se to jakoby táhne a když pustíš ten plyn, tak to skoro zastaví. Víš to? Mm-hmm. Jo, takže je to takové, je to super v tom, že nemusíte brzdit. Nás to učili v Rakousku, když jsme byli na tom AMG Driving Academy, tak vlastně oni nás učili, že to elektroauto se využívá, takže vidím, že je křižovatka, tak já pustím rekuperaci na silnější a dojedu si pěkně a nemusím dobrzdovat. Vlastně mi to pořád dobíjí nějakým způsobem. Což to je fakt vyloženě podle mě, ta střední rekuperace je na takovéto klasické ježdění, a ta silná je opravdu na to, že to máš jako dobrzdování. Hlavně kámo, to pohodlí je fakt masakr. Co mi trošičku vadí, je tady ten obrovský středový panel a prostě on bude vždycky uťapaný. Úplně vždycky. Bohužel je to tak. Takže je to takové, že to fakt jako musíš podle mě docela často utírat. A co si myslím, že je takové docela ke spekulaci, a na to mi klidně napište svůj názor, je to, že tím, že tady je vlastně ten obrovský displej, a je, vlastně v podstatě je zákaz se dívat na telefony, ale když už můžete nastavovat všecko tady na tomhle displeji, tak prostě ten telefon už mi nepřijde jako takový rozdíl. Jinak dojezd máme teďka na 52% 210 km, to znamená nějakých 420-430 km by mohlo být na plný dojezd, s tím, že nejezdíte na Esko jako čuňata a jezdíte podle mě na Eko. Každopádně já s tím jezdím druhý, třetí den a dobil jsem to jenom chvilku na garáži. Zkoušel jsem to z té klasické nabíječky a to se nabilo třeba za 4 hodiny o třeba 3%, takže jako spíš nic než něco. Ale na tu silnější to samozřejmě nabije. Tam to ukazovalo z půlky na plné za kolik? Za 3 hodky? 4? Něco takového. Ale to není samozřejmě nejsilnější nabíječka. Co jsem byl mega překvapený, nabíjecí stanice v okolí. Upřímně jsem nečekal, že ve Frenštátě je tolik nabíjecích stanicí. To je všechno Frenštát. To je všecko. Tak tohle je všecko jakoby teďka tvoje okolí, ale pojď se 6, 7 a 10 nabíječek je tady v okolí. To je husté, kam. Na Frenštát je tady 10 nabíječek. Dokonce některé jsou ty silnější, tady máš E.ON 50 kW. To je masakr. Z čeho já mám třeba strach? A včera se mi ta situace stala. Jedete si prostě, jede vedle vás cyklista. A proto jsem si zapl i ten zvukový mod. Protože ten cyklista mě absolutně neslyšel. A musíte si na to dávat pozor. Aby se prostě nestalo to, že si vás nevšimne, začne odbočovat prostě a do sebe nabouráte. A Jiřík tady zapl skvělou funkci. A to jsou masáže. A je tam samozřejmě i kinetika sedadla, to znamená, že vám to upravuje bočnice sedadla do zatáček. Ale ta masáž je masáž. Jenom taková zajímavost. Masážní sedačky, vlastně ten systém, co to nafukuje a vlastně masíruje to, tak se vyrábí ve Frenštátě naproti garáže v Continentalu. A i vrní. Jo, fakt. Husté. Tak vrní. Tady je vlastně tahle ta část, yes. Tak to vrní. Yes. Jak to vrní úplně. Jak to vibruje. Teďka před náma jede větší auto, tak nám to naskenoval kamion. To je halda. Dokonce, já si tedy nedokážu představit, že někdo s tímhle autem pojede jako offroad, ale může. Je tady i offroad verze budíku. A je tady dokonce i offroad entertainment na ten velký display. Co kdybys byl někde v Texasu? Tuhle vizualizaci si dokážu představit v nějakém pick-upu třeba, ale k tomuhle absolutně.
začal nám večer, nebo respektive ještě není tolik hodin, ale už je tma. A já si myslím, že teprve teďka můžeme začít točit pořádně s EQSem, protože to EQS teďka dostává úplně jiný rozměr a úplně jiný vibe. Minimálně pro řidiče, a to si myslím, že je nejdůležitější, protože pokud si auto kupujete, dáte za něho ty peníze, tak chcete mít ten požitek úplně maximální. Takže nasedáme. Podsvícené kliky, lehce je tam slyšet zvuk elektro auta. Můžete si tam nastavit 3 režimy. Ty dveře jsou opravdu bytelné a těžké. To intro těch světel je úplně skvělé. Já to zkusím natočit, když řeknu ještě jednou, jestli to půjde. Jestli naskočí ještě jednou. Co mě asi úplně nejvíc baví, je ten interiér, protože tady je ambientní osvětlení úplně všude a jde to samozřejmě nastavovat. To ticho je skvělé při záplem motoru. Nastartovaném. Marian říká, že už jsem starý, ale já nejsem starý, jenom já rád objevuju nové věci, kam. Je tady spousta vícebarevných nebo jednobarevných, upřímně nechápu, kdo by si tady zapl jednobarevné ambientní osvětlení. Nevěřím tomu, že to někdo udělá, protože vícebarevné varianty jsou fakt skvělé. Hlavně se to prolíná takhle až úplně dozadu na ty lišty a ještě to svítí vlastně v sedačkách. A je to boží. Ventilátory svítí tady pod palubovkou a hlavně ty znaky se mění prostě s tím ambientním osvětlením. To je nejvíc. A co mě baví úplně nejvíc, je tenhle elektromod. Teď to nesvítí. Je to proto, že díky natáčecí napravě samozřejmě se otočíme mega na malém kousku. Vidíš, už to pomalu začíná. Ono to reaguje na to, jak to auto jede. Teďka probíhá rekuperace, takže jedou takhle ty bílé vlnky zpátky. Jako zpátky, že se to jako dobíjí. Jak to propružilo, cítili jste to? Podle mě ten zvukový efekt je nejvíc slyšet ve variantě Sport, ale možná se pletu. Že to aspoň dělá nějaké zvuky. Já vím, že to je umělé, je to z repráku, absolutně to nezní jako motor, ale prostě mě baví to, že je to něco nového. Mě baví mega. Mě baví mega na Mercedesech to, že vy tam můžete objevovat prostě spousty nových a nových věcí a tady tohle auto je předvané těma novýma věcma a vlastně mi to jako v tomhle baví. A hlavně, když si dáte rekuperaci silnou, tak vám to dobrzďuje, vy nemusíte vůbec brzdit. Nás to tak učili vlastně, já jsem to říkal už předtím, nás to tak učili v tom Rakousku, že ty dojíždíš na křižovatku a prostě ty jenom pustíš plyn a ono to rekuperuje a se krásně to zastaví. Já nebrzdím. Spousta lidí chce komfort. Já jsem se bavil třeba teďka s Honzou Demlíkem a ten si kamo, ten má Z-ko, ale koupil si kamo koupil si komfortní SUVčko prostě. Protože prostě jezdí, pracuje, žije v tom autě a přesně na to si to dokážu představit, tohle auto. Chápeš? Představ si v tomhle do Prahy, kámo. Vždyť to je bomba. No to jo. Sice otázka, zajímalo by mě, jestli dojedeš na jedno nabití do Prahy, anebo jestli prostě zastavíš na té benzínce, dáš si tam ten oběd, protože si ho stejně dáš. Jestli se ti to rychlo nabíječkou dobije na dalších prostě, nevím, 150-200 km, těžko říct. Jak už jsem říkal xkrát, kdyby byl elektrodrifťák, tak samozřejmě ano, budu driftovat autem s motorem, s V8, s BZ-em, ale mě by to zajímalo, jak to funguje to elektro. Já se tomu nebráním prostě, protože úplně hloupé přirovnání, já vám to řeknu. My jsme začínali všichni hrát na gramofonech, jo? Potom přišly konzole, takové ty klasické DJské konzole, a já jsem si to koupil, protože mi to přišlo fajn. Ale vlastně ostatní DJové třeba mě za to hrotili, že to je prostě blbost a že prostě to hraju a tak. Uplynulo 5 let třeba a všichni ti kluci, co to říkali, tak stejně hrajou prostě z těch konzolí. Protože přišli na to, že je to prostě lepší, naučíš se z toho víc fint, víc přechodů, víc věcí, uděláš to zaživnější, kreativnější a myslím si, že to toho každý musí dospět, takže já to nehejtuju, já to nemiluju, ale jsem takový ten uprostřed, který s tím vlastně nemá problém.
Já teda upřímně nevím, kolik ta spotřeba je, protože se teďka díváme na tady údaje. Je tady spotřeba, je to 26 kWh na 100 km. Okay, nevím, jestli to je hodně, nevím, jestli to je málo, ale je to tak. Co se týká dojezdu, máme teďka 177 km, máme 38% baterky. A tady můžeme vidět maximalizace dojezdu, co je třeba udělat pro to, aby jsme mohli mít vyšší dojezd. Co se mi mega líbí, a na to přišel dneska Jiřík, když si dáte nabíjecí místa. Tady máš třeba plné. Jo, můžete slyšet možná v mikrofonu sedačky. Tak, masažní sedačky. Ale, na co přišel Jiřík, tak tady vidíte vytíženost těch nabíjecích stanicí. To znamená, tady jsou všechny prázdné a tady tato, ta 50 kW, má na sobě dvě auta. No počkej, klikni na to. A dej tady a tam vidíš přímo, které tam jsou auta, jakože jejich... Fakt? No jako ne SPZky, ale no, zadej jednu. A pojď, vidíš tohle? Kdo tam je napojený, vidíš podle okay. OK, to je mega. A vidíš, kolik bere. Ten bere maximálně 22W, ten 55. Jako já jsem strašně překvapený z jedné věci, a to je ta, že kolik je ve Frenštátě fakt. A tady je vlastně nahoře napsané, že ten 50 kW, 50 až 149 a více než 150. Ale těch tady není. Nejsou žádné v okolí. Ty 90 maximálně. Silnější jsou tady, a to jsou všechno 50, 75, Friedek Místek, OMVka. Euro Oil Sviadnov 75, Euro Oil Petř, a tady 90, no, to E.ON Valašské Meziříčí. OK. Jsou tady C-čka, tady jsou dvě a v tomhle obrovském kastlíku jsou dvě. Yes. Tady máme hozené pití. Dějte se, jak je to velké, tady máte pedlahev. Jak je to velké furt. Tyhle cap holdery jsou super a takhle se dají schovat. Jediné, co mi trošku vadí, je dávat jakoby sem ten telefon na nabíjení, ale pokud ten cap holder je zavřený, tak je to v pohodě. Co mi trošičku vadí, ale mám to jako feedback od známého, který má už novější Mercedes s tímhle systémem, tak zvedání hlasitosti je vlastně dotykové. A prý, když máte jakoby špinavé ruce, nebo špinavé, jakože třeba spocené nebo něco, tak to hůř funguje. McDonaldu. Třeba s McDonaldu z hranolek. Takže co se týká funkcí, tady toho fakt spousta. Já jsem si nejvíc samozřejmě oblíbil moje oblíbené věci, jako je masáž, ambientní osvětlení a hudba. Já toho asi jakoby moc ani od toho auta víc nepotřebuju. Už jsem to říkal, je tady svížení z kopce, výška podvozku, spuštění, jo, kámo, ty vidíš teďka normálně terén před sebou, jo. Chápeš to? A vy si můžete zapnout třeba i jenom bok auta, takže vám to ukazuje třeba k patníku nájezd. Dej blinker. Yes! To je top. Ale co je úplně ta největší halus toho celého? 360 view. Vy vidíte to auto úplně kompletně, takže vy když couváte, si to můžete prostě nastavit takhle. Je to boží, je to boží, je to boží. Strašně mě to baví. Nebo si můžete dát takhle, že jo, boční. Ty loga Mercedes, jak tam jsou, yes. Prvý na kameře. Jo, prostě ty detaily, to dělá ten celek, to je úplně skvělé. Samozřejmě ty loga, ale počkej, jsou tam teď? Jsou tam. Fakt? To jsou promítá tam. I teďka, jo? Počkej, já to možná zadu. Ježíš! Yes! Kde to je? Tady. To je top. Jsou to tam. Je, to je top. To je top. Co se mi strašně moc líbí ještě, když zvětšujete teplotu, tak on to tu skáče. Tady už jsi střílel. A když ji snižujete. Jo, a to je přímo kamo. Tak vlastně jde to aj tak a je to propojené až tady do dveří. No. Dozadu to nedoletí. Ne. Jenom v tom předku. Ale když si potom nastavíte... Zkus teplotu vzadu. Tam na tom displeji. Jo, jo. Ježiš, to je skvělé. Já to miluju. Já přesně proto bych tohle auto chtěl, protože tady je tolik vychytávek, že to je nejvíc. A to mě strašně baví. Můžeme si ukázat tenhle režim, protože teďka točí říku ten středový panel spíš. A ty dáme plný. Pustíme plyn, naskočí nám modrá linka a vrací se nám ta energie při rekuperaci zpátky. Já vím, že to je
úplná hloupost, ale prostě mi to strašně baví. Tak, jdeme na to. Tak teď tady máme ještě Silver Waves. To znělo jak 2-litrový Golf na turbu ze startu. Mně se brutálně líbí ten design. Jakože tím to u mě vyhrává úplně na celé čáře. Strašně moc. A pohodlí je taky super. Pohodlí je brutální. Jako to, jako ty sedačky a ten podvozek je úplně úžasný. Nemůže podle mě nikdo říct nic špatného. V rámci komfortu a technologií bych to hodnotil velmi dobře. V rámci samozřejmě toho, že to je elektro, tak buďme vůči tomu trošku skeptičtí, OK. Ale nejsem úplně proti. Já jsem teďka přišel ještě na jednu věc a to je nastavování head-up displeje. Hej, dívejte se. Jenom čisté kilometry. Sportovní varianta. Standardní varianta. Offroad. Yes. Ukazatel eco. Nastavení. A zapínání, vypínání head-up displeje. To je top, kamo, to je fakt husté. A určitě při navigaci vám to tam bude ukazovat šípky přímo na cestě. Tak, protože je to elektroauto, tak samozřejmě ukážeme si zrychlení, protože to tady je nejbrutálnější a je hned hlavně. Nevím, jestli to má, ale nenašel jsem ho tady, jak ho nastavit. Nějaký launch control nebo nějaký takový start. Vím, že v tom AMGčku, co jsme směli v Rakousku, tak to bylo. Takže dáme si teďka normálně takhle z holdnutého pedálu doplna a uvidíme, co to udělá. Jdem na to? Tak pojď. Tři, dva, jedna, teď. Jo. 5.34. Jakože nemáme to přesné, omlouváme se, že jsme neobjednali tu krabičku, protože jsem nepočítal. Co to dělá, husté? Nepočítal. To je UFO. Jo, já vypadá to tak, no. To je UFO. Proto to tak zní. Yes. To je husté, jakože zrychlení se nemusí bavit. Prostě za mě je to zatím nejrychlejší z těch tří, co jsme tu měli. Ne feelingově, no i když možná si feelingově. Jako jo, ale furt je to SUVčko, takže to je trochu... To je pravda, rozpohybováte prostě obrovský dům. Tak, pojďme si udělat každopádně klasické moje hodnocení u téhle série. Co se týká praktičnosti, tak za mě to má 10 z 10. Je to obrovské, je to komfortní, kufr je gigantický, dokonce tam jsou ještě další dvě sedačky, na to Jiřík přišel. Takže je to vlastně 7-místné auto, což je husté. Co se týká jízdních vlastností, není to prostě sportovní auto, ale na komfort je to super. Takže pokud to mám brát nějak objektivně, tak bych dal 7? 7 z 10? Protože je to fakt pohodlné. Dokážu si představit v tom cestovat fakt dlouhé cesty a vím, že z toho nevystoupím unavený. Z CLAčka třeba, dobrý pane Kováči, zdravím vás, dal jsem si tam ty sportovní sedačky, které jste mi neříkal, já to říkám vždycky. A není to tak komfortní, ale je to boží. A co se týká celkového feelingu, je těžko, ve mně se hodně bije to, že nevím, jak se jezdí s elektroautem jakoby dlouhodobě, ale zase je to brutálně komfortní. Takže já bych šel zlatým středem a to je... Dobře, trošku mu přidáme, tak je to 6 z 10. Takže tohle je moje hodnocení EQS vozidla. Za mě je to fakt paráda. Myslím si, že takový ti lidi, co jsou brutálně skeptičtí vůči elektroautům, tak zkuste si to prostě někde půjčit a zkuste se tam povozit pár dní, jestli máte tu možnost. Ve spoustě z vás to může udělat trošičku jiný dojem. Ve mně třeba EQS se to udělalo. Předtím, co změnili ty auta, tak se to nestalo, ale tady vidím, že se to dá všechno skloubit dohromady a vlastně ten klid tady od toho očekáváš a je to prostě fajn. Takže tady to funguje skvěle na mě, jako na zákazníka, který by si to třeba měl koupit. A to je asi úplně všecko v tomhle videu. Já doufám, že strana elektroautičkářů nebude tady v komentářích bojovat s
petrolheady, kteří mají rádi jenom V8 a turba. Každý může mít svůj názor, každý si jezdíme čím chceme. A já stojím přesně uprostřed, chtěl jsem to otestovat, řekl jsem na to nějaký svůj názor. A to je asi úplně všecko. Takže mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau! Do not hit my bitch, I might just hit his lil' quick.